Zdravím dámy a pánové a vítám vás už u 32. části z Let's Play série na hru The Sinking City, nebo chcete-li potápějící si město. V tomhle díle máme stále spadeno na sidequesty, konkrétně na tajemné svazky. Já už jsem si místa těch lokací označil v mapě, ať se tím tady nezdržuju, páč mi to trvalo kurva dlouho. A teď jsme u prvního, u svazku moře. Mezi rybáři kolují řeči o ďábelském místě poblíž panství Blackwoodu. A to by mělo být ono. Vůbec se mi nelíbí takový ten opart, nebo to, co se tam znáší vzadu, vidíte? To se mi jako vůbec nelíbí, já se tady přebiju. Těch míst je celkem 7, si myslím, teď se nejsem jistý. Kolik chtěl po mě těch svazků, tyjo. Ale asi tu Miche. To je určitě ono. Jo, to se mi nelíbí, jak se tam vznáší, ty vole. Tak pojďte. Co to kurva je? Je divný, ne? Kniha Dagonova. Tato kniha je od pohledu stará a zvláštně vlhká. Jde o překlad či spíše jen hrubou pracovní verzi překladu plnou poznámek a oprav. Krom popisu rituálu Dagonových služebníků, včetně vyvolávání a obětování, se v textu objevují i jiná sdělení. Na jednom místě ku příkladu stojí, která se řádně křížit s lidmi, aby se rozrostla rasa hlubinných. Přiveďte otroky na břeh hodině pravého úplníku. Do kůže jim vyřešte znaky bezbožných jmen Nesjartmana a Nzgraga. A mal, no na to seru, ty vole. A vyjavně smíchejte jejich krev s pískem. Vložte dovnitř delfíní oko a třikrát proneste blablabla. Neď otroci padnou a plazí se ve vodách. Své modlitby proneste k vševidoucímu oku našeho pána. OK. By jsme tam měli. To jako bylo všecko. Či já teď to můžu... Či mě to místo jako vůbec neoznačilo, ty vole. Tak asi jo, no. Tak asi hej. Nic. Dobrý. Čekal jsem nějaký odpor, ty vole, a bylo to v klidu. Ale nevím, to je, kvůli to bude nejblíž k našemu fast travel pointu. Předpokládám, nebo jsem si úplně jistý tím, že tady tu epizodu rozhodně dokončíme na jeden let's play, na jednu sérii, no a na jeden díl, to je hovadina. Takže hádám, že tady to bude tyjo minimálně a dvě části. Prdela se na kole. Pali tomu FPSka kurva. Tak jo, vydáme se za další záhadou. Čekající kniha, no tak když čeká. To vůbec nevím, jestli jsem si to správně označil tyjo. Myslím ty body podle názvu úkolu. To může být klidně kniha v rozvalinách, nebo svazek, to je jedno. Jsem si uvědomil, že jsem to mohl tak označit dřív, než jsem to udělal, no, ale... Jebat. No, hra se načítá, ale kokocky dlouho, vole. Přesně na druhou stranu, jak stojíme, jasně. Správně, že jo. Jasně, že nejdu, ty vole.
jsem z toho fakt nešťastný. Já jsem tak nešťastný z toho, jak moc jsem levej. Dneska suchý noviny, jo. Sektář, ten už mi chyběl. Chtěl by to ještě nějaký kazatele, ty jo. Už tady dlouho nikdo nekázal svoje moudra. Být tady někde si myslím. Svazek moře. A? Ale jak já bych se tam... Jo, takhle? Fakt? No. Já si říkám, že to je takový docela... jetý. Je mi jasný, kam musím jít, ale není mi jasný, jak se tam mám dostat. Tohle dámhle po té lávce nahoru. Tak píčem, na to nepřeskočím. Charlie není žádný princ z Perzie, může být tudy. Já si nejsem jistý, jestli jsem tady už byl nebo ne, ty vole. Jako tady to mi není moc povědomí. Ty krávo. Co to bylo? Pavouk? Tamhle už nám přichází něco většího se ukázat. Je v komu skočná. Kámo, to vy tady čekám celou dobu. Tak. Ještě někdo? Mám, ale... Svině. Já ho tady prostě nenechám pobíhat, tohle zapomeň. Péčka za to. Kam to uteklo? Mám resero na něj. Víc neuneseš? Aha. Parchant jeden, ty vole. No nic no, tak na ní sereme. Není útočnej, ale je kurva úskočnej. A? Parchant. A? De Vermis Mysteris. Desk této knihy jsou vyrobeny z černé kůže s míděnými sponami pokrytými zelenou patinou. Ve svazku jsou popsány rituály a nástroje kněží, kteří hledají světy za oponou. Bababa je zpředmět, do jehož čaroději před cestou na druhou stranu loží svou duši. Nejdříve je třeba nalézt na břehu oceánu mošličiků z leštěného dřeva, to pak 20. dne lunárního měsíce nutno umístit do země nejdále než 10 kroků od hladiny příboje. Po uplynutí přesně 9 dnů místo označ dvěma kruhy s řádnými znaky. A po 3x prones následující zaříkání Hapsahejsa do Brandejsa, předmět poté nabude nových sil. Dobrá. Když to říkáš, ty budu to brát smrtelně vážně. Tak to by bylo. Ty svině. A dost, ty vole, už to mám dost. Končíš. Ty vole. Konečně, ty vole. Hajzl jeden, ty vole. Už mě sral. No, a je vysílá ryba.
Končíš, Valerybo. Nic. No tak tady už si nic nevylootujem. OK, pokračujeme pro další svazek. Fakt to nemůžu zjít. Tady už nevidím. Tady v mrtvoli všude možně, OK. To už jsem lootnul, že jo. Střelný práh, dobrý. Pokud kde je ten... Jo, dobrý. OK, jdeme na adresu číslo 3. Tady to je jeden z těch kypařů, ne, tyjo? V jedný z předchozejících epizod, tyjo. Se objevila nestvůra, šla po takovýmhle týpkovi, ten prostě dal bombu a nestvůra chcípla na první ránu holou rukou. Říkám, to jsou docela zabijáci, tady ty fréři, tyjo. Tady to můžu dát už do řiti, mě to tady nerozhazuje. Další máme kde? Svazek v rozvalinách, no to je přímo ty zamořené oblasti, což není problém, zrovna proč moc dobrý. Tady další. No, jdeme sem, no. Co se dá dělat? Jedině to zase rychle přeběhnout do nějakého baráku, nebo co to bude, a... A tam to nějak vole vykoumat, jinak nevím, ty. Jestli nekecám, tady jsem se naznačil blbě, kurva. Což je taky docela dost dobře možný, ale doufám, že ne. Doufám, že ne. Ale to vypadá jako cesta pro Chuckyho. Kurva. Jo. Takhle. Počkej, to se mi nechce líbit, tyjo. Hezky, hezky. Tady to už moc hezky není, tyjo. Pojďte, jsem připraven, vy svině. I'm ready. Čekám, očeká se jen na tebe. A už jde, hele, už jde. On je jako nade mnou, jo? Jaha, on bude zavřený. Správně. Ale jak se tam dostanu tady, ty vole. Ty vole.
Pěkný, pěkný. Se mi to zdá, nebo se ty svině začínají vyskytovat nějak často, ty vole. Co je? Ještě něco? Slyším ještě něco, ty vole. Ty vole, to by bylo docela nemilý. To by nikam nemůžu. A, jasný. Jak se k němu dostanu, ty vole? Ten svazek, jako kde najdu. Přece já přeskočím, ty vole, neskáče Charlie, vole. A hlavně k čemu by mi to jako bylo, vole. No, to je píčovina. Jedině. Ne, to je. To je píčovina, to nepřeskočí. Dobrý. Jo, first aid toho mám. No, že já se můžu healnout. To mi neuškodí. Tak. Hezky. Opět se chopíme k véru. Zaženeme chmury. Tak. Tak tady to si ale vyblejsnu, to vypadá luxusně. Tak. To mám pro svoji vlastní potřebu. Kasildina píseň. O břehu rozbíjí se vln mračných řad do hluby jezerních, dvojí slunce padá s ní a dloží se v kanonu, bla bla bla. No, to číst nebudu. Kdo chcete, si to pauzněte. A můžete si to klidně i zaspívat. Tak jo. Odtud už zase můžeme jít do řiti, si myslím, ne? Já mám ukáž nějaký lutík. Jo, veď už nemůžu. Co to je za hudbu, tyho, nepříjemnou? Měli další adresu, jaký máme čas, jo, luxus. Tato epizoda bude mít k 50 minutám, hádám. Ať toho svoukneme co nejvíc. Ať se vejdeme do těch ideálně dvou epizod, no. Otázka, jak budou náročný další oblasti. Tady jsem měl opět štěstí, ty vole, že se ta velká svině zasekla. To je. Ta velká svině zasekla nahoře, tam. Další teda můžeme...
Jsem, hle. Svazek u obřího kola, jestli to mám správně označený. Je to možný, že ne? Je to možný, že jo. Kdo ví? Každopádně jdeme na čtvrtý svazek. Juknu do mapy, jestli to správně. Jo. Oh. To je proč tak označený, ty vole. Jo, to je to Bakerovosí. To je zase součást jiného sidequestu, když už tady jsem, ty vole. Bych to mohl vzít, ne? Tady jsem v té stejné ulici. Nebo ne, ale to seru. Udělám o tom potom, má samostatnou epizodu, ať to má nějaký řád. Tady někde. Psali o obřím kolu. Což je horský kolo, ale... Unas prechlíken kulten. Tato kniha je vázaná se nepůjčí s žádným sponami, blablabla. Její překlad je nezvykle kvalitní, což jen umocňuje odpornost informací v knize obsažených. Kdož hodlá ve jménu hrůzného Ikvabe rituál sedmi hrobů znesvěcených k vykonati, na jehož konci šest poslušných nemrtvých povstane, bude hůl z dubu či javor potřebovat. Symboly do hole nutno vyrýt nožem železným, do směsi krve padly ženy a semeny čaroděje ponořeným. Ty krávo. Při rytí symbolu je žádáno následující žalm opakovati. A součástí holí k severu míří ti čáry máry kuřínoška a ti z tebe always možka. Nevím, co se to tady teď objevilo. Jaká svině, ale já to můžu mít na uha u prdele. A jít prostě si svojí vlastní cestou. Tak jo, tady to bylo hodně rychlý, jdeme na další místečko. Takže tady to odstranit, tak. Tady ty vole, to je přímo v té zakázané oblasti, ty vole, zamořené oblasti. Tady už nic, tohle se nic nepřehlídnul, vypadá to, že všecko je vybraný. My jsme tady... Máme 4, že jo? Takže tady ty 3 zbývají, OK, takže musíme sem. To bude zajímavý. To vypadá už teď velice zábavně. Ty vole. A tam nechci líst, ty krávo. Jo. Zatím jsme v klidu, ty vole. Až nezvykle. Se půjde do sklepa. Já mám z těch sklepů v téhle hře ty vole docela respekt, jako to je. Jo.
Že dokonce máme dvě cesty do sklepa, rozumím. Řekneme se, co máme tady nahoře. No tak nějaký lootík, ty vole. Jedno. Píčo. Tady bleješ po mně ty děvko jedna, co si tě nevšim, ty vokámo. Takhle vy svině, vole, na mě, aha. Tak tady to byla asi nejhustší se setkání s tou velkou děvkou, vole. Tady už mezi náma nebyla žádná bariéra. Pokračujem teda, no, ty vole. To se mě vyděsil, ty vole, chlapák. To jde ještě vejš, ty vole. Si děláš kozy, ne? Ty vole, to je velký barák, to je hodně velký tady. Ale k lootu. Aaaa, hezky, hezky, hezky. Já jen trošičku vytuním inventář, tak. Ten granát, ty vole, bych potřeboval ještě nějaký, ty vole. No, zatím si nechám to, co mám. Pokračujeme tedy asi do sklepení, no. Vypadá tady nic. Taky nikde nic nevidím. Tak jo, jdeme do sklepa. Ještě než to vezmu. Se tady mrknu. Mám pocit, že když to seberu, to že byste mohli začít dít nehezký věci. Tak ať se tady nejdřív omrknu. Tady nic, nějaký skřínky někde, ty vole. Nic. Iba holý kokot. Tady taky nic už jinýho ne. Tak jo. Komorium, tento rukopis se vsám v symbolech, které se to připomínají písmo. Počty strany jdou do stovek, knihu dělí na dvě části, osamocená rytina na tenkém plechu. Na níž je vyobrazeno opuštěné náměstí, obkopené vysokými sloupy. V jeho středu pak dřepí ohavná pokřivená nestůra, která požírá svou řvoucí kořist. Obraz je děsivý, avšak má nespornou přitažlivost. Když se na ně člověk po jistý čas zadívá, uslyší po jednou hlavě slabý hlas šeptající. Vyvaruj se zlovolným potomkům, blablabla. Dobrá. Tady to balíme. Tady máme všecko, co by mohl průměrný detektiv jako mi chtít. Já jsem furt ty zakázané oblasti, ty vole. Jsem si vůbec neuvědomil, ty vole, fuj. A ještě jsem já idiot neběžel na druhou stranu, jakým mým dobrým zvykem, ty vole. Si uvědomil, že jsem velký zamořený sračce, tak ty vole, radši ani nemyslet. OK, takže tady to taky můžeme zrušit. Pecka. Poslední dvě, jedna je přímo tady u toho. A další je opět v zamořený oblasti. Což je hodně dobrý, hodně fajn. Se načítá, hra se kurva dlouho načítá. Tak. Hned tady vedle? Jsme tu správně? Yes. Yes, oh yes.
pojďte. Ať jste kdykoliv. Objevte se teď hned. To mi připomíná Resident Evil 1, tady to, tyjo. Nevím proč to. Já tady nemůžu. Nic, to bylo moc easy, to je jasný. Já půjdu určitě nahoru nebo dolů. Tam se mi zaprdelí zmotní jeden z těch přerostlých bastardů. Taky nic nemůžu za tím, jo. Dechčí je krev, ty vole. No jasně. Mrknu. Já jsem si říkal, ty vole. Když se začnou dít nějaký pořádný zvěrstvo. Já do pušky už nemám to. To mi neříkej, ty vole. Tak jo. Aha. Ty jsi tady, kámo. K němu vlastně můžu vyšplhat, že jo? Což jako... Nevím, jestli si mi úplně chce, vole. Nepřijde jako úplně nejlepší nápad, vole, chtít tam nahoru šplhat mě z mrdu. Ale vypadá to jako, že jiná cesta asi tu nevede. Štadni si dám, tak. Tak, Charlie, jsme zase v formě. Tak. To by bylo? Co to bylo? Fuj. Kurva. To nebyly všechny, já tomu nevěřím. Zas tak naivní, ty vole, nejsem, kurva. Diva, tady se mi to nelíbí, jako vůbec mi to tady ne... Já... Do holské žalmy. Dle razítka je zjevné, že kniha patřila do fondu Miskatonické univerzitní knihovny. Svazek není jen starý, je přímo prastarý. Slova uvnitř jsou řezána do slok, ale jazyk samotný je jazykem obřích dholů ze vzdáleného blablabla. Opět, kdo chcete, si to přečtěte. Hoďte si pauzu, čtěte, já to prdím. Co se tady dělo, ty vole? Jaj, ty vole, tak aby mu tady z toho zbytečně nejebalo. Tak si střelíme ještě tady do brůdku do žíly, tak. Můžem pokračovat čaku. Tady už toho víc nenajdu prostě. Dobrý.
bálíme. Tady o tuto bálíme do piči. Něco bylo? Jo. No. Tak. Taky se hoděj. Dobrý. Kde máme? Jo. Tak tohle bylo dobrý, to bylo hodně rychlý. Taky máme čas. Stojíme si zatím dobře. Takže tady to dáme do ryci a poslední. Já to nemám žádný fast travel point, ty vole. Aha. Tak to tam musíme dojet. Jeď. Rozhul tu mašinu, brát. Myslím si, jestli se plane správně, ty vole. Jo, tam na té spodní ulici to vemu. Jsem zvědavý, jestli to samotný bude v té zamořené oblasti, nebo ne. Doufám, že ne, ale... Nejsem si tím kurva vůbec jistý. No, vidíme. Tak jako tak, ty jo. Držíme si docela dobrý čas, nečekám, až to bude až takhle. Teď jsem to určitě zakřiknul. Ale... Zatím to je dobrý. Už tady, ty vás, jsem fakt debil v té orientaci, to je hrozný. Tak. Tady vidíme nějakého člověka, to je dobrý znamení, hraje si na harmoniku, je mu vesele. To je super. Počkej, jasný, dobrý. To víče, to je ta zakázaná oblast, ty vole. Nebo samozřejmě, co má proto jsou zakázanou, ty vole. Ty krávo, to není dobrý, to se mi nelíbí, tady toto se mi vůbec nelíbí. Tak tohle bude prdel, dámy a pánové. Kdybych aspoň věděl, ty vole. Do kterého toho se mám dostat, ty vole. Každopádně by se mi hodilo docela i prolutovat ten kufr tady tomu autíčku poslednímu, ty vole. Ty vole. Jdeme na to. Já si mrknu ještě. Tak. Pistole mám. Randál. Pistole mám úplný nesmysl, jak se říká. Náboj ráže, ruční granát dvakrát. Proč, ty vole? Sudy výbušný, ty vole, všude. Máme něco. Co je, kámo? Si děláš prdele, co to je, ty vole?
teda, on je hodně rychlej, to je mrtvoš. Je rychlejší, než jsem čekal, ty vole. Ty vole, cíláš prdel. Ty sráči, ten ty vole, nedobrej. Musím mu jako uznat, že mě slušně abejtil, ty vole. Ať už tam potřebuje někdo pomoct, ty vole. Bastard, jeden hnusnej. Tak, stáhni se. Pepíčku. A pojď, vole. Já se musím až tam, jako jo. No, zase tamhle, ty vole. Zase to bejtí, vole. V dálce. Bastard, ty vole, nedobrý, fakt. Ale nic mi říká, že za něj bude pokokot XPček, ty vole. Aha. Co si děláš, kozine? Potkám víc, ty vole. To jsem si myslel, že největší bude tam ten, který... Oh, Necronomicon. Ten, který už je zavedený v tom... v tom Westbrookovou průvodci, jo. Pověstný opředený Necronomicon je mohutý svazek, z něhož sála nepostatelný chlad. Svázaný je v tmavé mořené kůži, která, ať už pochází z čehokoliv, má zjevně příliš tenkou a elastickou strukturu, než aby držela tělo pevně pohromadě. To opět, jestli chcete, dejte si pauzu, přečtěte si to. Já pokračuju dál. Případ uzavřený, jo? Ještě nějaký loot, když už tady jsem? Asi ne, co? Vypadá to Charlie, že pro nás tady už nic jiného nemají. Byl tady jenom boss fight. A jinak, a knížka. Jo, čas máme dobrý, tak to jsme ani nečekal, stihli jsme to v jedné epizodě. Což je super. A zpátky mezi lidma. Zpátky u jejich bezstarostných životů. Prkneme. Tak jo, tímto teda máme tajemný svazky za sebou. A už tady máme jenom čtyři, hlavně ty vedlejší případy. Dopisy z Oakmontu. Přes čas. Musíme to prošetřit. Tak to je taky dost adres, ty vole. No co tady jako musím? To jako prostě musím navštívit, nebo jako o co jim jde. No, tak jako tak v příští části skočíme na sidequest historické dědictví.
Projdeme si tady těch pět adres, pokud neskáčou nějaký další, doufám, že ne. No, to by bylo pro dnešek všecko. Já doufám, že se vám epizoda líbila, jestli jo, víte, co máte dělat, palec, odběr, případně nějaký ten komentář. A uvidíme se u další části. Mějte se fajn a čau.